Vy si to nedokážete asi představit, ale tady, co stojíme, tak tady byla normálně sámoška. Tady pokračovala podlaha samoobsluhy a tady byly regály. A tady v té samoobsluze jsme přišli a viděli jsme tady ty prosklené dveře, kterými by ty holky mohly vcházet, a hledali jsme místo, kde by to okýnko tak mohlo být, jestli by jsme se sem vešli. Zatím ještě by měla být lahvárna, tak by to okýnko mohlo být, takhle jsme šli a řekli jsme si tak, že by bylo tady. Akce? Ty napíšeš, za trochu lásky šel bych světa kraj. A teď je ta úžasná věc toho filmu, že kolem toho se ten svět skutečně stvoří. Kolem toho vašeho tady vznikne to okýnko, stěny, patina, lahvárna, vznikne nový svět. Je to taková zpráva o stavu mužského v mém věku. O chlapovi, který cítí, že ten vlak sexu už mu ujíždí, ale ještě by se chtěl zachytit na stupátku vzadu. No a tak má ty představy různý, vzpomínky nebo touhy. Ale to už bych vám moc prozradil. Akce? Lenko, já jsem vítací typ. No, to si poslechni, co je to vítací typ. Teorii si na to vymyslel. Vítací typ, to je chlap, který se svou ženou rád vítá. Těší se na ní v práci a když přijde domů, tak volá na Prahu. Tak mě tady zase máš, ženo. Ovšem, aby bylo vítání, musí být napřed loučení. Já si myslím, že na tom hodně ze zkušenosti. Jsem vítací typ. Po každém zájezdu, po každém dnu, kdy jsem pryč, jsem vítanější doma. A taky se tam rád vracím, to je obou strany. No ono je to daleko jednodušší, Helenko, víš? On přesluhoval ve škole, protože mohl ve zborovně tokat s užvaněnou ptáčkovou v přilehavém svetříčku. A já jsem s ní učila, takže vím, co je to za krávu. Holky, dobrý. Dobrý, to překvapilo, jak ten scénář je teď dobrý. Když se to dá hercům dopustit, ten text, jak to rozkvete. Mně tam připadá, že tam tý srandy je málo na to, aby se z toho dělal celovečerák, no? Že buď tam musí být víc, o půlku, anebo to musí být namíchaný s něčím jiným. A to jiný by bylo upřímná výpověď o tom, jak je hrozný být starý, když už tě nikdo nechce. Víš, že když jsme se tam kolikrát smáli a začali jsme mít ty postavy rádi, že jo? Tam jsou pěkný věci, mm-hmm. Ale dohromady to nefunguje, no. Dobře. Chtělo to něco vyndat a něco přidat, ale důležitý bylo vědět, co. Je tam veliký rozdíl právě v prostoru pro Elišku, kdy Eliška v té první verzi byla střední role. Tady je to veliká role najednou, tady jsou to opravdu partneři, kteří se střetávají v tom obyčejném životě doma. On radši bude tát v samoobsluze bedny s flaškama v 65. Což je, víš, tati? No jenom mu řekni, jak tomu dnešní mládě říká, řekni mu to. Řekl jsem no, si, zkus si ten scénář napsat, jako by si z něj ve škole dělal obsah z knihy. Najednou jsem narazil na místa, který se mi nechtělo vyprávět. A to jsem si řekl, pozor, tak možná, že to je signál, že tyhle místa by tam neměly být, když na ně nemáš chuť. Já jsem se bál, jak bude ten scénář fungovat a jak bude táta hrát, protože 10 let nehrál. Tak jsem se toho obával a zjistil jsem, že to je na tom to nejlepší, ten scénář a to, jak táta hraje. Nesmíš to dávat k tý zácloně tak blízko, jinak tí vcucne. Jo. Pepo, pak bys měl konečně namazat ty panty. Slibuješ to už 10 let. Eli, nevytahuj to pořád ze zdi. To není dobrý pro ten vysavák. Co říkáš?
abys to furt nevytrhávala z té zásuvky. Dana Kolářová je krásná ženská a myslím, že jí trošku trápí to, že tady má hrát tu manželku, která je už nemilovaná, okoukaná a tak. Ale ona to pochopila, že to je vlastně smrtelný soužití. Nemůžete být bez sebe, protože už na to příliš pozdě, a nemůžete být spolu, protože už jste spolu příliš dlouho. Tak pojďte to zkusit. Liška žárlí, tam není žádná otupilost, je spíš protivná, ironická, lípavá, protože jí popuzuje, že pořád utíká z domova, že s ní tady nechce být. Vysvětluje si to tak, že prostě nechce být se starou okoukanou ženskou a tak podobně. Ale je rejpavá. Já jsem byl teďka na Lávkách. Já tam hrozně rád chodím, protože tam to člověk vidí jak pambíček ze zhora. A tam jsem si uvědomil, že teď budeme vlastně natáčet velice intimní scénu, masáž mých zad. A když se na to podíváte ze zhora, s čím je to všechno spojený? Že zatímco já budu myslet na text a na to, jestli mi dobře tu páteř masíruje, tak tady bude několik chlapů, jak malí kluci, předstírat, že tam jedou autička, že jo? To co? To je policejní Mercedes tohle. Ukážete nám autička, jak jezdili? A puste sanitku. Bezvadný, děkuju. No, ty z toho uděláš, totiž, že ten příběh se neodehrává v nějaký krabici od bot, ale že se odehrává ve skutečném světě, který tam za oknem pokračuje dál. Tam je ten náš velký svět a v něm se odehrává tenhle malý příběh. Pane, dobrá sanitka, pěkná. On si uvědomil, že on zase zvolil správný zaměstnání, protože to bylo od malička jeho, tyhle ty hračičky a dokonalý imitace skutečnosti. Celý život si kupuješ knížky, že si je v důchodu přečteš. Tak kdy je chceš přečíst? Až na sklonku života. No a co myslíš, že asi teď máme? Pozor, teď máme podzim života. Sklonek přijde později. Na filmu je hezký to, že to je společné dílo mnoha lidí. A každý do toho vnese něco svýho, svůj nápad. A kdybych já to všechno kontroloval a nařizoval, jak to má vypadat, tak je to omezený mýma schopnostma. Jako jumbo jet neudělá jeden člověk. Někdo musel přijít na to, jak letadlo lítá, někdo musí navrhovat sedačky, někdo umí dělat ty kovové součástky. Sám to neuděláte. Tak stejně tak je to u toho filmu, že těch profesí je tady mnoho a každý do toho dává něco. Můj největší pěkný dojem z toho filmu je, že všech těch 10 nebo kolik jejich těch profesí, že to je takový koncert sehraného orchestru. To máte režie, kamera, osvětlovači, architekt, maskéři, kostyméři, zvuk. Prostě ty všichni musí tohleto kolektivní dílo stříhat. Ten ještě ne, ten jenom čeká, až bude hotový. No. Ne, ale víš co, já jsem poprvé v životě zažil to, že by žádná z těch profesí nebyla slabá. Tady všechno do sebe zapadá, všichni jsou na stejné úrovni, nikdo se na nikoho nevytahuje, každý ctí tu druhou profesi a je to spolupráce, není to souboj, oni všichni se snaží dělat nejlíp a zapadá to do sebe. Víš, čím to je hlavně? Ne. Že mají dobrý scénář. Asi jo, člověče. Ten architekt filmový tvoří umělej svět. A Honza Vlasák vždycky něčím překvapí. To je na tom hezký, když ty spolupracovníci vám nabídnou ještě něco, co jste nečekali. Ahoj. Pan Vlasák je geniální v tomhle tom, že ten scénář přečet, ale zjistil, že jsme dvojice, která zřejmě celý život nakupovala knihy a teď neví, kam s nima, protože ten byt není veliký, takže ty knihy zaplavily i před síň. Jsou samozřejmě nad mým lůžkem. No tam jsem objevil, že tam je Jirásek, tak tam jsem se zaradoval, protože že jo, to je můj, nebo byl můj autor a furt je. Ale on tam byl úplně zmateně, tam vůbec nerespektovali, jestli je husitství dřív než obrození, takže jsem to pěkně přerovnal, protože toho si někdo může nad mou hlavou všimnout, že jsem profesor češtiny a mám tam takovýhle binec v Jiráskovi. Tak kam to bude? Vemte to na Benešov, pane... Landa. Takže na Benešov. Tady mám takový plánek přesný. Je to celý taková tajemná akce našeho tatínka, víte? No, já koukám.
Collier was such an iconic film, and so many people all over the world have seen Collier, and it will be a nice surprise for the audience outside to see Zdeněk on the screen again. The Czech Sean Connery. Tak když já řeknu, to je teda prout, to ti závidím. A ty nemáš takový prout? Mýval jsem, už nemám. Ty jsi to zapomněl? Zapomněl. Výborně! O, ti dám za to posu. Tak takhle to uděláme, jo? Ty to říkáš pěkně na hlas taky, to se mi líbí. Jsem myslel, že máš slabý hlásek. Pochválit, tak jo, pochvaluju tě, pochvaluju. Tak, jdem. Šup nohy. Tak. Šup a jsme tady. Máme 16, máme 12. Jste byli celý trošku takhle. Ale to musí jít takhle. Předtím za hodinu a půl jsme natočili celou scénu a teď děláme hodinu a půl záběr na záchodě, dva lidi. A prostě je problém, že tam je málo světla a že když se tam dá mikrofon, tak ten chlapeček se dívá na ten mikrofon. Teď několikrát se to vyzkouší, on se otráví a pak už nechce hrát a kouká, kde je kamera a kde je tam. Ještě málo světla. Ještě málo světla. My vás to nenecháme zahrát snad. Bože, bože. Tak se musí jít zase vyvětrat, mezi tím se přijde na to, že by se to ještě dalo vylepšit. A nikdy nevíš, který záběr to bude, na kterým se zasekneš takhle. Tak Honzo, zavolám, jo? Mají to čurání připravený? Máme připravený. Tak kamera. Už nemusím ty knopu zavírat. Ano. Tiše. 27, 21. Klid. Tak. Katě. Můžeš. To je do kamaráde, ty máš prout, to ti závidím. A ty nemáš taky prout? No, mýval jsem, ale už nemám. Ty jsi to zapomněl. Dopředu můžete mít spoustu hypotéz, jak by to mohlo vypadat. Ale nakonec ten příběh a to prostředí si vás utvoří třeba v úplně jiné atmosféře. Tak já si myslím, že jsem měl třeba představu, že to bude trošku jiný a ono se mi to překlopilo, je to jiný, než má představa. Původně byla možná trošku víc stylizovaná a já si myslím, že jsem se dostal trošičku do jako méně stylizovaný. Pro mě teda trošičku jako realističtější. Já hodně točím v reálech a vlastně, když se můžu vrátit do ateliéru, tak je to pro mě výhodný, že si můžu s tím světlem trošku pohrát. A tady s Ondřou je to práce teda, která je hezká v tom, že oba jsme takový hraví s tím světlem. A že si rozumíme, co se týká světla. A ta hravost, to je pro mě svátek určitý. Protože když já si na jiném filmu hraju, tak se na mě zlobějí. A tady to vypadá, že když si hraju, tak z toho mají radost. No. A tak jsem si myslel, jestli bys nebyla tak hodná a nedal mu pár hodin z matematiky. Já jsem přinesl ještě slaný. Jaruš, teď už si to viděla 7krát a vždycky oprečí tenhle ten film. Já to vypnu. Ne. Promiň, Pepo. Dáte si kafe? Já vám ho udělám, jo? Děkuju. Dneska je středa, Pepo psala jsem na čtvrtek. Já myslím, že je čtvrtek. Čtvrtek odpoledne bys ho mohla doučovat, Jaruš. To mám golf. To tady budete mít klid. Ve čtvrtek bychom tady měli klid. Přestože hraje každý večer divadlo, tak není tím divadlem zkažený a hraje filmově. To znamená velice úsporně a nefalešně. Možná, že to je tím, že Honza se obával toho nejhoršího. Protože po těch kamerových zkouškách mi pravidelně zavolal a říkal, víš o tom, že jsi byl ze všech nejhorší zase, jo? Víš to? Všem jsem no, to trošku takže věřil, ale tobě teda vůbec ne. No a já si to vysvětluji jednoduše. Na těch kamerovkách, tam já jsem byl jediný, který měl tu roli jistou. Čili já jsem se nesnažil, každý tam přišel, aby v tom mohl hrát, tak vydal ze sebe všechny polohy, který umí. Když to já jsem jenom to čet, nahrával jsem jim, protože já byl jistý, no. Dobrý den. Už jste tady.
Jsem rychlý posel, madam. Tady to je. Máte krásné písmo. Z úpravy bych vám dal výbornou. Jo? Cože jste se na to dal, většinou jezdí mladí kluci? Tak na věku tady nezáleží. Znalost Prahy a rychlé rozhodování. To je, oč tu běží, mladá paní. Já bych měl chválit furt. Jo? To je bezedná jáma, do které se dá ta chvála lejt po hektolitrech. Jo, já to všechno vstřebám, unesu. No, využije. No se převrací okamžitě, se to převrací v energii a spaluje. Takže každý den na závěr, že jo, chválím a někdy ještě volám domů. To on moudří, on mi včera říkal, člověče, kdysi, když jsme něco zažívali, tak já si to vlastně užil až doma, potom jako ve vzpomínce. Ale teď si říkám, teď si to užívej, teď to je a možná je to naposledy a jo, no, se mnou. Kamarádi, víš, že člověk je unavený, ale až jednou budu v té střižně, nebo až ten film bude hotový, tak si budu říkat, sakra, teď my jsme s tátou možná točili poslední film společně a tak nás to bavilo. Užívali jsme si to, tak si to užívej teď. Ještě to bude třeba měsíc trvat. Teď je to. Ty jsou nevyspytatelný, jo? Protože já se snažím je jako třeba hypnotizovat, ale herci nejsou dekorace, kterou můžeš přetřít a nasvítit. Není to ani kamera, kterou můžeš vyměnit objektiv, postavit jinam. To je proměna. Snažíš se, aby se dostali do té nálady a pak na ně působíš tak, aby v té náladě zůstali. A řekl by se doktor. A přivedl jí do jiného stavu. Tu sestru svojí. Svou vlastní sestru Libušku? Ale prosím tebe, zdravotní sestru na oddělení, musíš to vždycky vylejt. To já schválně, kvůli kouzlu. Kvůli kouzlu? No, chvilku počkáme. A bude kouzlo. Kam šel? No kam? K ní? Helenka je dcera teda pana Svěráka a paní Kulářový. Já mám pocit, že mi život protek mezi prsty. A je taková nešťastná, momentálně zrovna jí opustil manžel, má 3letýho chlapečka a tak jako má pocit, že jí život protekl mezi prstama, jak říká. A nějak se teda potřebuje zařadit do života a najít tu lásku. Mě zajímalo tak jako v té jako choreografii té scény, jestli vám třeba něco jako vadí, nebo jestli bys něco... To je taky mudlání, jo. Potřeba jednoznačně v těch figurách, jenom že vás vidíme takhle, nebo jasně potřeba vědět tady, že ty na ní šáhneš, ona tě chce. Ty ji rozpínáš, to ona nechce. Tohle je těžká scéna, protože ona je vlastně erotická. A je kontaktní a je to taková ta mez trapnosti. Já to vím, já mám představu, jak by to mělo vypadat, ale čekal jsem, že když jim dám k dispozici ty dveře a řeknu jim, že mají tyto úkoly rozepínat knoflíčky a zároveň otevírat dveře a že se to bude střídat. Když on jí rozepne knoflíčky, tak ona nemůže držet dveře a že se to rozehraje a to doufám, že se podaří. My se taky strašně rádi líbáme, ale když potom to nepokračuje dál, rozumíš, tak nás z toho strašně bolej ty. Co? Srdce. A kolik máš těch srdcí? Dvě. Jo, že to musím. Stop. Je dobrý, jo. No, myslím, že si nespomínám na žádnou jako direktivu, kterou by mi a priori řekli, hele, buď takovej a ten Landa je takovej. Ale spíš vzpomínám si třeba na první natáčecí den, kdy jsem něco nějak zahrál a on za mnou přišel a říkal mi, takže bude takový spíš jako, nebo že se spíš tak jako ptal, jakoby, spíš mi vlastně jakoby samotnýho nutil přemýšlet, jako, což myslím, že je hezká cesta. Všichni tady šeptají proto, protože malej Tomík má v záběru jako spát. A on neumí, protože je malý, tak ještě neumí dělat, že spí. A dělá takhle. A nebo takhle má, takhle spí. Takže ho opravdu uspáváme, pak ho vrzneme do té postele a natočíme si záběr, jak spí.
No, pak ho probudíme, oblíkneme a vyžedeme do zimy. Je to natočený. Výborně. Výborně. Hezky si spínkal. Pojdem domů. Lůze je dokonalá, ale já nevím, jak to tady natočit. My třeba víme, že jsme takhle, abychom viděli ven z té sámošky ten vchod, takže tady bude tkalon a tady budou zákazníci, že nebudeme s kamerou takhle, jo? To nás nezajímá dívat se tady do toho tupýho regálu. Tak to víme, takže víme, že to zajímavé má být tam. Bohužel tohle je stěžejní dekorace, takže hrozně záleží na tom, jak se člověk rozhodne a já vlastně o tom nic nevím ještě. Jak to uděláme, že jo? Jak to uděláme? Já bych... To jsem se chtěl zeptat. Táně odejde. A já bych počkal, odejde třeba... Vy jste se jmenuli tady takhle. Tak to se miníme s Táňou teda takhle, abych já si nemusel dvakrát otáčet, ale mohl bych jenom takhle jednou. Jo, jakože bych takhle jako do... A počkej, ještě počkej, promiň, já ti asi bych se s ním jenom takhle. A naopak se otočil takhle, tak je to vlastně možná dobře. Jo, a ti jako říkáš, kde je kamera, teď je to může. Je tamhle. Takže běž kamera. Akce! A Pepo, ty si žiješ takový pěkný ženský? Na můj vkus trochu prdělatá, ne? No to já mám právě rád, to já jsem uchyl. Všichni ve sboru mě tě pozdravujou, Pepo. Díky. I děti, ty vole, na tebe vzpomínám. No, děkuju moc. Přišel jsem ti říct, že máme ve sboru další mateřskou, Mourková. Mm-hmm. Takže nás napadlo, jestli bys se chtěl vzít nějaký hodiny. Ne, Roberte, děkuju, já jsem tady spokojený. S flaškama. Lepší než dětma, říkáš, jo? Pane, to musíte okolo, oknem se nenastupuje. Vy jste popleta. Tohle hravý dítě se teďka stalo Tomíkem. A on ví, že když si veme tyhle šaty, viď, tuhle košili, tak je Tomík. Ano. A když si to slíkne, tak je... Robin. Robin. Stýskalo se mi. Mně taky. Teď dlouho nezastavíme. To je dobře. Tady v tom kupé se budou odehrávat mé erotické představy. Ty dívky a dámy budou sedět, si představuju tady a já tam a budu s nima komunikovat jenom dialogem, nebude mě vidět. Kdo by tušil, že z té erární železniční kukly vystoupí tak krásný motýl? Takže tohle to bude, prosím vás, od textu sardinky 15 korun švakřené, to je tady na druhé straně. Mirek Šourek, bohužel, to je zase lepší ulisný, ne? Je tady, čárkovaná. Pane Kal, nechte mi. Já jsem třeba za toho Honzu Budaře hledal hrozně dlouho náhradu. Protože jsem si říkal, ano, ulisní to je Honza Budař, ale takovouhle už jsme ho viděli v takovýhle roli. Hrozně jsem se trápil, až ten člověk, kterýho jsem si vybral, nemohl. A tak jsem si říkal, výborně, může to být Honza Budař. A teprve, když jsem ho viděl v akci, tak jsem si říkal, to tě opravdu na tebou ten pámbu takhle rozhrnul to nebe a zaťukal ti na hlavu. Protože to je hvězda takového kalibru, že on tě uchopí a vtáhne tě na to plátno. Ty tu jeho postavu chápeš, skočíš do ní a prožíváš to přes něho. Jsem to od toho, jak říkáš, to je jedno, ale jmenuji se Mirek. A uděláš něco na kase, Mirek Šourek, bohužel, to je lepší ulisný, ne? Mě tady říkají ulisný, protože pracuji u lisu. Rozumíte? Ne. To je jedno. Jinak jsem Mirek. Mirek Šourek, bohužel. To už je lepší ulisní, ne? Proč jako? No, nic. Já hraju takovýho kluka, který pracuje u lisu, ale je to jenom dočasně, protože to je kvůli prachu. A udělá si jednou školu, chce jít na vysokou, možná nějaký práva nebo pajdák. Možná zkusí FAMU. No, určitě, neschrání. Senzace. 8 jich měla. Jo, minule 7. To se zlepšil. Já to vidím jasně, pane Tkalo. V každém tom orgazmu jí tomu dá čárku, jako na pivním tácku. No, no já to taky tak vidím.
Bylo přesný. Tím je právě Zdeněk Svěrák nabídnul totální asi před půl hodinou. Jsem z toho ještě jako i nervózní, když s ním mluvím, tak mu říkám schválně jménem Zdenku, abych se na to zvyknul. Teďka to trénujeme, já jsem mu říkal, aby mi říkal Zdenku výborně, nebo Zdenku, dobře jsi to napsal. Zdenku napsal výborně. Zdenku napsal výborně. Honza has that fantastic talent to be able to go on the line between pathos and comedy. He knows when to pull it back, and I don't think that he's a director who over-sentimentalizes situations in movies. Já si myslím, že nejvíc, co mi na tom filmu vlastně baví, je to, že vydáte nějakou otázku, někdo odpoví a vlastně to stavíte a když najednou tam dojde k tomu, že si ty dva lidi rozumí, tak se něco postaví a vy předem nevíte, co se postaví. A říkáš, vlastně. Sakra, to bych sám neudělal. No ten jeden z nás řekne třeba, já bych to udělal delším sklem. A když ten druhý dělá, no jasně, tak víme, že to tak má být, když ten druhý dělá, no a tak si říká, ale co kdyby to vlastně bylo širokým? Tak se to tak jako zpochybní. No, musí dojít ke shodě určitý, jakože je to shoda teda, to, co chceme, že ani jeden vlastně musí být ten bílej kous. No. Jako, on... To musí? Bílej kous. Bílej kous, je shoda, jo. Shoda, no. Pepo, co pak ty nevíš, že se zabijeme? To by to pořád ještě nedošlo. Mě baví ta atmosféra natáčecí. A zvláště, když si říkám, třeba je to tvůj poslední film, užívej si to. Tak si to užívám a pozoruju. A říkám si, zapamatuj si to. A vím, že až ten film poběží, tak si občas vybavím to zákulisí. Tohle jsme točili tam a tam. A tam se stalo to a to. Máme problém. V tom celku byl koš sklopený na druhou stranu. Jakoby z kopce dolů. A tady byl ten balón. Čili my to máme teďka natočený dvěma protichudnýma způsobama. A teď jak z toho ven? Jestli nelituju toho, že jsem napsal balonovou scénu, no to ne, to by měla být... Bez toho by to byl laciný film. No, zaprvé by to byl mnohem by to lacinější film, ale za druhý tam to je pěkný balóně. Tak budeme točit, jo? Já jsem měl zápal plic. Museli jsme přerušit natáčení asi na 3 týdny, ale bylo to všechno připravené na úplně jiné místo. A včera jsme se na tom místě byli podívat. A zjistili jsme, že jak jsem byl nemocný, tak ta zeleň zarostla tak, že není vidět chalupa. Tam má být za tou plání vidět chalupa. Takže jsme rychle včera hledali jiné místo a našli jsme tuhle louku, ale tady ty dispozice jsou úplně jiné, takže moje kreslené obrázky tady na ten plac neplatí. A to je zmatek, který mě dokáže tak rozhodit, že jsem paralyzovaný. Proto se to tak trošku sere. Ta nemoc neměla přijít, on byl pěkně rozjetej. A my taky, že jo. No a těch 14 dní nebo kolik jsme vysadili, tak ještě není ve svý kůži. Ještě se neumí radovat ze záběru. Kolikrát to natočíme tak hezky, že jindy by vyskočil a říkal díky přátelé, takhle a tak. Teď říká, je to docela dobrý. Tráva byla dobrá. Tráva, no, byla dobrá. Zkoušku nebo ostrou? Ostrou. Uvolní lano. Náhradní lano. Ničím to jako neprokládá. To tam neřeknu, potom když tak. Co děláš? Říkal jsi uvolnit lano, vole. Řekl jsem náhradní lano. Říkal jsi uvolnit. Ale hovno, jedem. Šmara, co děláš? Říkal jsi uvolnit lano. Náhradní lano. Říkal jsi uvolnit lano, vole. Ale hovno, náhradní. Ta balónová scéna tam byla od začátku jako vrcholná, ale on to ještě prohloubil a bohužel to bude prohlubovat do hloubky nám nepříjemný, že budeme opakovat záběr, který už je natočený, bychom měli vody jenom kolena, no a tomu přijde málo dramaticky, takže nás chce potopit takhle. Jsem na to kolečko, Foukej. Já vím, ať mám toho pajtlovat. Já se cítím šťastně a unaveně. Honza chtěl, aby ten scénář byl lepší. Já jsem nevěděl, jak na to.
a po té mordě, kterou jsem dostal a po tom roce, jak Honza dosáhl svýho, tak já jsem dostal svýho. A myslím, že ten spor nakonec byl plodný. The wonderful Czech tradition of a bittersweet story about finding a meaning to life in retirement, and although it's very rooted in this culture, I think in order to be universal, you need to be rooted in the particular culture in which the story is set. So, although it's a Czech film, it's a universal story. Takže, vážení zákazníci, jestli máte doma nějaký vratní sklo, na jaře k nám přijďte.